Dobré odpoledne, vítám vás už na posledním bloku dnešní konference Praha udržitelná, kterou organizuje nezisková organizace Arnika. Čeká nás tedy už jen poslední panel s názvem Praktické příklady inspirace pro Prahu, ve kterém opět přivítáme tři hosty. Ti přednesou svoje příspěvky a prezentace a potom bude následovat diskuze, do které můžete posílat svoje dotazy na Facebook, do komentářů anebo do Zoomu, na chat do Zoomu. Už je to trošku dlouhé tady, nevím, jak je u vás tady v Arnice opravdu velké vedro, takže já to nebudu už stále zdržovat a představím tři poslední panelisty. Ráda bych tady přivítala prvního panelistu, kterým je Marek Pecháček, který přednese příspěvek Územní studie Komořany z pohledu pořizovatele. Dobrý den. Tak. Hned po něm bude následovat příspěvek Jana Pustějovského, kterého tady také vítám. Dobrý den. Dobrý den všem. A posledním hostem bude architekt Ivan Gogolák, kterého také vítám. Dobrý den. Dobrý den. Jak už jsem řekla, abychom to nezdržovali a vyšel nám nějaký čas na diskuzi, tak prosím, pane Pecháčku, máte slovo. Děkuji. Tak já sdílím obrazovku. Když se mi to povede. Tak, tam se to je vidět, teda. Ano, je to vidět. Je to vidět, výborně, tak skvěle, děkuji vám. Takže dobrý den, jméno je Marek Pecháček, děkuji za pozvání a za představení a stejně jako můj kolega Pavel Ludvík, který hovoří v předchozím panelu, já zde zastupuji magistrát hlavního města Prahy, odboru územního rozvoje a pro změnu jiné oddělení, a to sice oddělení územně plánovacích podkladů, kde máme na starosti především pořizování územních studií, ale nově i pořizování územně-analytických podkladů. A rád bych vám představil v krátkosti územní studii Komořany z pohledu pořizovatele, to znamená z toho procesního hlediska. Tak na úvod bych rád zmínil, co to vlastně ta územní studie je obecně. A to především proto, že se nám hlavně v Praze stává, že se lidé pletou ten pojem územní studie s různými jinými podobnými pojmy, jako je například urbanistická studie, investorská studie, podkladová studie, různé jiné typy studií. Tak já bych rád zmínil, že ten pojem územní studie vychází ze stavebního zákona, konkrétně z toho paragrafu 30 a paragrafu 25. A jedná se teda o nezávazný územně plánovací podklad, který ověřuje možnosti a podmínky změn území. U nás na oddělení vlastně říkáme, že to je dokument, který hledá nějakou schodu v tom koncepčním rozvoji vlastně nějaké té vizi toho území do budoucna. Tak a teď už k té samotné studii Území Komořany, kterou jsem tady pořizoval, měl jsem ji na starost, takže to je vlastně jeden z důvodů, když jsem byl požádán, abych o tom procesu pohovořil. Tady je několik hlavních důvodů, proč se vůbec ta studie začala pořizovat. Těch bylo samozřejmě celá řada, já jsem vypíchnul jenom některé, které bych považuji za důležité, a tím hlavním teda je v nich územních studií vlastně nalezení nějaké koncepce toho rozvoje, toho území, té vize, což jsem vlastně zmiňoval. A tak jak v Praze bývá velmi časté, tak vlastně jeden z těch důvodů taky velmi podstatný bylo to, že vlastně v tom území probíhaly už dílčí změny územního plánu, které byly koordinované, které spolu vlastně často nesouvisí a které vlastně, když pak třeba proběhnou a jsou schváleny, tak často spolu nenavazují, nedávají třeba tak úplně smysl. A vlastně ta studie, což je teda taky podstatné říct, co jsem řekl, je, že vlastně byla pořizovaná pro jakožto podklad pro změnu územního plánu. To znamená, že vlastně koordinovala ty probíhající, mimo jiné koordinovala ty probíhající změny, které v tom území třeba
probíhaly a samozřejmě navrhla ještě řadu dalších změn. Dalším důležitým vlastně důvodem k pořízení té územní studie byly například už rozběhnuté různé projekty developerské, které byly v nějaké fázi přípravy, které byly poměrně mediálně známé, například Louka na Šabatce. Potom dalším důvodem k pořízení byl vlastně takový otazník nad areálem ve svých nefunkcích modernských strojíren. V té době vlastně se uvažovalo nebo se přemýšlelo, co se s tím areálem vlastně dál stane, takže ta studie taky měla odpovědět na tu otázku. A v poslední řadě jeden z těch důvodů byl vlastně připomínky nebo studie byla v tuto chvíli použita jako připomínka pořizovanému novému zemnímu plánu, kterém už dnes byla taky řeč. Tak a teď už k tomu samotnému procesu. Tady ten proces, jak vidíte, byl poměrně dlouhý, poměrně složitý. Celá studie se pořizovala zhruba 2,5 roku a já jsem se vypíchnul jen ty nejdůležitější fáze, ale určitě nechci zabíhat do žádných detailů, bylo by to asi velmi nezáživné a zajímavé možná i tak, že bych rád vypíchnul některé důležité body, které mi přijdou podstatné a jsou podle mě důležité právě v kontextu toho výsledku té územní studie, že vlastně pomohly tu studii dopracovat tak, tam k tomu výsledku, jak dopadlo. Jsou to vlastně dva momenty a ten první moment je teda, že se na začátku tvořila pracovní skupina, která vlastně fungovala po celou dobu toho procesu pořízení té územní studie. A druhý moment je vlastně vstup veřejnosti do toho procesu, který byl několikrát, a to lepší vidíte na tomto slajdu. Vlastně můžeme vidět, že ten vstup té veřejnosti byl 4x, a to na začátku už vlastně před zadáním, na začátku byl nějaký podnět městské části K12, a už vlastně v průběhu fungující pracovní skupiny už fungoval nějaký výběr podnětů a vlastně veřejnost měla možnost nějakým způsobem ovlivnit to zadání té územní studie, což považuji za poměrně progresivní krok. Potom po druhé vlastně veřejnost mohla vstoupit už v té tvorbě té územní studie, vlastně v začátku v analýzách, kdy jsme sbírali nějaká data od občanů a od veřejnosti. Potom vstoupila po třetí, měla možnost vstoupit po třetí vlastně v návrhu té studie, kdy bylo možné připomínkovat koncepční řešení. A po čtvrté formou projednání, a i když nám to vlastně stavební zákon neukládá, tak u nás na odboru je standardně projednáváme územní studie z pohledu stavebního zákona a to znamená, že jsme byli tady u Komořan a to znamená, že veřejnost měla možnost vlastně do toho procesu vstoupit v tom projednání, to znamená, že byla nějaká prezentace, pak mohli podat připomínky, pak došlo k úpravě ještě té studie a pak následně ten čistopis. Co je důležité ještě teda, jak jsem už říkal, že ta pracovní skupina vlastně fungovala po celou dobu toho procesu a především na začátku byla poměrně důležitá a to je teda jeden z těch momentů, který bych taky rád zmínil, že v té pracovní skupině se vlastně nacházeli zástupci městské části Praha 12, ať už se jedná o samosprávu, tak potom úřední část. Pardon, byl tam i zástupce pořizovatele, byl tam i zástupce Institutu a plánování rozvoje hlavního města Prahy. A další důležitý moment byl, že vlastně městská část, Praha 12, tehdy najala externě vlastně dva architekty, architekta Petra Klápštěho, který tady dneska taky hovořil, zmiňoval studii vlastně v dopoledním bloku, a paní architektku Veroniku Schindlerovou, kteří vlastně velmi pomohli v té pracovní skupině, v tom procesu, měli vlastně na starostu participativní část do veřejnosti, měli na starosti tu plánovací setkání, na stanovení toho procesu a samozřejmě byli součástí té pracovní skupiny celou dobu. Tak další důležitý moment byl, že vlastně
Součástí té pracovní skupiny byl zástupci spolku Komořany, což tady nám pomáhali, kteří nám pomáhali vlastně s tou komunikací s veřejností. Spolek v té době byl vlastně aktivní velmi v Komořanech, byl známý, takže velmi důležitý moment taky. A v neposlední řadě byli součástí pracovní skupiny vlastně vlastníci pozemků, a to především vlastně vlastníci toho areálu těch pozemků stavíren, což souvisí vlastně s tím důvodem, který jsem říkal na začátku, že ten je ten otazník, co vlastně s tím areálem v budoucnosti stane. Tak a ta pracovní skupina vlastně nastavovala ten proces, nějaký ten harmonogram, to si myslím, že bylo důležitý, protože taky podstatné zmínit je, že vlastně tato studie byla jedna z prvních našich studií, nebo respektive pražských studií, územních studií, které se po delší době, vlastně, kdy se územní studie v Praze nepořizovaly, tak vlastně to bylo jedna z prvních takových vlaštovek. A vlastně to nastavení toho procesu trvalo poměrně dlouho, skoro rok, a bylo vlastně jako zásadní a ta pracovní skupina tomu jako velmi pomohla. Dále pracovní skupina pomáhla, právě to jsem částečně zmiňoval, vlastně s tím sběrem těch podnětů, ze kterých vlastně vyplynuly nějaké věcné požadavky na to zadání, který je rozsáhlý dokument. Pomáhala s tvorbou zadání, což bylo taky důležité. Měla na starosti plánovací setkání, o tom můžu krátce hovořit. A zkrátka, dobře, abych to shrnul, tak bych tu pracovní skupinu nazval, že byla takovým kontrolním orgánem vlastně celého toho procesu a neustále pomáhala řešit ty problémy. Scházela se někdy více často, někdy méně, to bylo potřeba. Tak, ty plánovací setkání proběhly dvě celkem, jedno v březnu 2018, jedno v červnu 2018. To první vlastně probíhalo tak, že se sbíraly vlastně informace od občanů, od veřejnosti, data, jakým způsobem vnímají hodnoty, problémy, charakter té lokality a co si o tom myslí. A to druhé už vlastně probíhalo tak, že bylo představena vlastně návrh té studie a probíhala nějaká diskuze o tom návrhu a nějaké zpětnozrná diskuze a připomínky veřejnosti. Tak, tady můžeme vidět výřez hlavního výkresu, jak vlastně to už je, jak studie dopadla. Jak už jsem říkal, byla pořizována pro změny územního plánu, a to ale neznamená, že vlastně neobsahovala ten hlavní výkres této podrobnosti, který je v podrobnosti 1:2000. A vlastně ta základní teze, se kterou ta územní studie pracuje, je vlastně rozdělení toho území na stavební bloky, to jsou ty bílé části, ty stavební bloky, to jsou ty zelené části, a uliční prostranství, to jsou ty zbylé části. A například ty uliční prostranství ještě dále hierarchizovalo té vlastně vážnosti nebo nějakým způsobem dle charakteru. Například na čtvrtové náměstí, lokální náměstí, místní náměstí a podobně. A zároveň samozřejmě obsahuje celou řadu regulací, regulativních prvků, ať už uliční čáru nebo různé typy stavebních čár, výškovou regulaci, tak například i ale čáru zvýrazňující vlastně aktivní parter v tom bloku, to znamená, že by v tomto prostoru té fialové čáry mělo odehrát nějaké služby, nějaké obchody, co je pro veřejnost. A co bych rád ještě zmínil, co mi přijde inovativní, je ta žlutá čárkovaná čára, která prochází těmi velkými, většími bloky, tak to vlastně zajišťuje průchodnost těch bloků a toho území. Tak a já už se blížím k závěru. Celkově bych rád shrnul, že ta studie podle mě byla kladně přijatá, určitě za to může to, že byla vlastně, bylo tam do ní zapojená velmi ta veřejnost, a našla se shoda napříč většinou zainteresovaných aktérů. Samozřejmě potřeba dodat, že
ne vždy se to podaří stoprocentně a ani v tomto případě se to určitě stoprocentně nepodařilo. Já o tom samozřejmě vím a doufám si tvrdit, že to číslo ale bylo poměrně vysoké, někde okolo 90%. Aspoň to pevně věřím a myslím si, že v Praze je to poměrně velký úspěch, protože co máme třeba zkušenosti s jinými územními studiemi, tak to má často problém. Jak už jsem říkal, takže ještě něco můžeme dělat do budoucna, to znamená, že aktuálně územní studie je už zapsaná, je schváleno využití a jakož je teda zapsaná jako studie pro změny územního plánu, tak aktuálně vlastně probíhají ty změny územního plánu a to budou už ty, které územní studie vyvolala nově nebo zkoordinovala, běžely v tom území. Jakmile vlastně ty změny proběhnou, tak se předpokládá, že by ta studie se takzvaně překlopila do té podoby pro rozhodování území. Je zde samozřejmě nějaká možnost navázat případně na tím regulačním plánem, případně pokud už bude platit území, nový územní plán, tak třeba nějakým územní plánem vymezené části Prahy a podobně, ale to je samozřejmě otázka do budoucna. A co jsem ještě nezmínil, je tedy nějaká spolupráce s developery, která probíhala poměrně intenzivně v Komořanech. Vlastně územní studie nakonec byla podkladem pro nějaké uzavření smluv vlastně městské části s developery a myslím si, že se to poměrně vydařilo. Já si myslím, že už to nejsem, ale je to asi na samostatnou přednášku, ale myslím si, že celkově se to vydařilo. A závěrem bych teda chtěl říct, že územní studie je dostupná online na našich webových stránkách, kde je zde odkaz, kdybyste pak měli chvíli se na to, můžete se na to proklikat. A na úplný závěr bych chtěl zmínit, že vlastně bych, pokud nás poslouchají třeba zástupci těch městských částí, že bych chtěl vlastně doporučit tento postup, protože máme samozřejmě zkušenosti z územními v Praze a myslím si, že v tom procesu toho územního nebo v tom stavení toho územního plánování v České republice, jak je to teď vlastně ten stavební zákon, jaké dává možnosti, tak si myslím, že ta územní studie je poměrně dobrý nástroj. Potom, že nepočítám ten regulační plán, to je samozřejmě ještě o level lepší, ale se tím prostě v Praze se šlo byli asi nějakým způsobem odvaha do toho jít. Takže určitě bych to mohl doporučit a myslím si, že městská část Praha 12. a v tuto chvíli od nás má vlastně, když ji pořizujeme už čtvrtou zemní studii, tak je k tomu taky určitě dal kladný postoj. Takže za mě je to v tuto chvíli všechno. Já vám děkuji za pozornost a jsem k dispozici případné debatě na konci. Děkuji. Děkujeme za příspěvek. Já nyní předám slovo druhému panelistovi, kterým je Jan Pustějovský, architekt, urbanista a pedagog na fakultě stavební ČVUT se specializací na konverze průmyslových objektů, obnovu venkova a loukostové stavby, který přednese příspěvek s názvem Regulační plán Kladno-Vojtěšská huť. Tak prosím, máte slovo. Tak děkuju vám za pěkný představení. Já tady navážu na předchozí příspěvek, řekněme, který by měl potvrdit všechno, co padlo v tom minulým. Tak se to jako hezky sešlo. My jsme se před časem od roku cirka 2015 zabývali poměrně rozsáhlým územím Vojtěšské huti na Kladně, bývalá huť Koněv nebo Vojtěšská huť, území jako fenomenální, území průmyslový, těžký průmyslový výroby v Čechách, v největším městě vlastně středočeského kraje, od poloviny 19. století, centrum těžkého průmyslu ve provozu těžkým do 70. let 20. století. Od 90. let ovšem až do teda roku 2018 úplně jako bez jakéhokoliv využití a stalo se teda takovým opravdu plnohodnotným brownfieldem, podvyužitým území a je na tom pikantní to, že je jako extrémně těsný vazbě s těsným nebo s městským centrem města Kladno. Tak, teďka mě nějak neposlouchá, dobrý, poslouchá. To území je obrovský, spolu teda s hutí Poldy tvoří asi polovinu
s bývalou hutí Poldi tvoří asi polovinu rozsahu města Kladno. Ta samotná vojtěžská hut má 113 hektarů. Ten rozsah je neskutečný. Ten charakter toho území je jednoznačně teda postindustriální a je to, ta atmosféra je tam teda cítit na každém místě. Je to jako stoprocentně, se to dá označit za brownfield a za podvyužitý území, který samozřejmě jako každý jiný brownfield má své hodnoty, má své problémy, má své potenciály. Řekněme, nebo takovýto východisko, na kterým jsme hodně stavili, je, že to území má nějakou kontinuitu, má jako poměrně dobře nebo existující a poměrně dobře fungující struktury a systémy, dopravní a technickou infrastrukturu, ale i prostorovou strukturu toho území. Tady jsou teda nějaký problémy v tom území, které jsou z části společný pro všechny brownfields průmyslového typu. Je to taková ta klasická uzavřenost toho území, která vede až k lokální slepotě, že jako veřejnost jako přestane vnímat po určitý době ty území, že vůbec jako někde na nějaký mentální mapě jsou. To území je samozřejmě deprivovaný důsledkem kuponových privatizací, je to rozdrobený, ten majetek je rozdrobený do soukromého vlastnictví, ta struktura je strašně nepřehledná a bohužel se teda jako podařilo rozpustit i plochy pod potenciálními budoucími veřejnými prostory. To území má teda jako nespochybnitelně negativní image a přitahuje nějaký jevy, které jsou teda neúplně žádoucí. A nad tím vším visí strašák nějaký kontaminace, který možná je nafukovaný víc, než by bylo nutný. A v případě teda kladenskýho brownfields, tam jsou ještě takový specifika, že teda to město a jeho politický vývoj, a do toho nechci moc jako zapředávat, tam prostě nebylo 25 let, tam nebylo chtění a nebyla tam nějaká vize rozvoje a nebyl tam nějaký jako koncepční přístup. Všichni se regenerace brownfields průmyslového typu a tady těch 25 let vákua prostě jako potvrzovali a posilovali ten charakter území jako brownfields. Mezitím se objevily nový problémy v úzovkách, že nějakým samovolným rozvojem, možná neúplně jako řízeně, tam vznikly nějaké aktivity, které jsou relativně prosperující, což na jedné straně je pozitivní, na druhé straně je třeba se s tím vyrovnat potom jako plánovač. A jako nakladně je velké množství nějakých zájmových skupin a vlastně i jako částí politické garnitury, který vlastně vyhovuje ten stav, takový ten jako neuchopitelný, který tam dneska je. A to tam vlastně se potom nakonec ukázalo, že taky jako velmi ovlivnilo spíš jako to uvedení v život a toho plánu. Ty hodnoty do území jsou samozřejmě industriální atmosféra, je to, že to místo už bylo jednou osídlené, je to nějaká kontinuita, je to vrstevnatost toho území, typická pro průmyslové dědictví, jsou to ty vlastní objekty průmyslové dědictví, je tam nějaká prostorová struktura, o kterou lze se opřít a má jako veliký potenciál napojit se na existující strukturu veřejných prostranství vlastně v tom fungujícím městě. Je tam velké množství dneska už zeleně po těch 25 letech, která vznikla samovolně na těch opuštěných plochách a ta bych řekl, že je jako velmi kvalitní i z hlediska jako kvality životního prostředí. To jednou vytvořené prostředí nám jako architektům vytváří takový kreativní potenciál, který by nebylo možný využít při stavbě na zelený ploše. A samozřejmě fenomén průmyslového Kladna je asi jako těžko zpochybnitelný. Proč regulační plán? My jsme tehdy na začátku toho celého doporučovali vydat se cestou podobnou, jako byla v minulém příspěvku, tedy změnou územního plánu a nějakou jako měkčí formou, to znamená územní studii, která by byla schopná obsáhnout vlastně ty různé varianty v situaci, kde je teda jako absolutní absence nějaký vize. My jsme se tam potáceli, že se tam nebude dít nic na jedné straně a na druhé straně se očekával příchod nějakého kouzelného investora z ciziny a signifikantní transformace celého toho území prostě na novej kus města, na jako dramatickou velikou čtvrť Nový Kladno nějaký, nebo ještě novější Kladno než Nový Kladno.
to území, nebo v tom územním plánu teda byla předepsaná podmínka pro další rozvoj zhotovení regulačního plánu. Ještě rozsahově to nebylo úplně šťastně stanovený, protože část té huti byla přiřazená k centru města. Naopak tady bylo zbytečně jako rozsáhlý území s nějakou elektrárnou, kde se nemělo smysl se tomu věnovat nějak podrobně. A úkolem bylo teda nějakým způsobem se vypořádat s tím složitým územím, ochránit nějaké hodnoty, které se propagačně jako popsaly v tom územním plánu a pokusit se teda vyřešit nějakou vazbu na to město. Tady je jenom, já to nechci prodlužovat, ale takový jako obecný, lehce modifikovaný text z toho zadání, který byl obsahem toho územního plánu. A ten územní plán byl teda z podnětu. To, co já bych chtěl tady poděkovat jednomu člověku, který tam udělal strašně velký množství práce, je to pan architekt Rys, který v té době byl radním pro rozvoj a bez něj podle mě by se dodnes v tom území vůbec nic nestalo. On jako systematicky pracoval na tom, aby teda ten regulační plán vznikl. Řekl bych, že to začalo celý dobře, vznikly takový jako hodně ideový studie, od tří studií, jedno jsme byli my, jedno byly slavní D3A, jedno bylo místní ARX studio, kteří se tam tím území taky věnovali poměrně jako na mnoha stavbách. A ty studie vlastně dali poměrně dobrý podklad pro nějaké specifikování nebo upřesnění toho zadání toho regulačního plánu. Já tam pak jenom nějaké ukázky ukážu. Měli jsme jako velkou snahu taky o participační setkání s veřejností. Podařilo se nám svolat asi tři takovýhle setkání, podobně jako v těch Komořanech. To bylo někdy před začátkem ve fázi projednávání, nebo ve fázi vyhledávání a analytické fázi, pak tam bylo prezentace té koncepce a sběr vlastně podnětů od těch lidí a pak tam byla ještě prezentace vlastně nějakého toho jako hrubého návrhu. Projednání proběhlo celkem překvapivě, měli jsme tam teda jednou opakované veřejné projednání, to možná, když bude čas, tak se k tomu vrátím. Teď k těm studiím, oni byly tři, každá byla teda úplně jiná. Naše studie představila, se k tomu území chovala opravdu hodně jako k postindustriálnímu území a představila vlastně nějakou vizi postupného rozvoje od nějakých úplně drobných malých průčků po super signifikantní transformaci toho území, jako extrémní pozici, extrémní variantu, včetně takových témat, jako je industriální park a jako je nějaký opravdu teda vytváření toho města a počítalo se s tím, že ten výsledek bude něco mezi. D3A představili takovou, jako bych řekl, hodně realistickou studii, taky bych řekl, že na zhruba půlce toho území došlo, nebo byla navržena transformace jako velkýho rozsahu uvedení do stavu nula, udělat z toho greenfield a postavit tam teda kus nového města a zhruba půlka toho území měla probíhat jako přirozeně, měla zůstat bez nějakých velkých zásahů. A místní ARX studio, ty zase jako se znalostí i třeba možná toho politického pozadí, ověřili možnosti, že to území by umělo přijmout nějaký záměry, které jsou tam dlouhodobě žádoucí, je to nějaký průtah, je to hokejová hala pro Jardu Jágra a podobně. A tady oni představili teda taky jako obrovskou změnu toho území. Tak nakonec tento zadání a ta vize byla jakýmsi kompilátem těchto třech studií. Bylo to specifikované jako super obecně a jako nepříjemný na tom celém bylo, že vlastně celý ten regulační plán se dělal jenom proto, aby se odblokoval rozvoj v tom území. A my jsme teda jako milovníci průmyslového dědictví a jeho ochránci jako celoživotní, jsme do toho vnášeli hodně tohleto téma ochrany hodnot v tom území spojených hlavně teda s průmyslovým dědictví. Celý to bylo o tom, že muselo být to území jako připravený přijmout téměř jakýkoliv scénář, tak to jako nám dost komplikovalo práci. Východiska měly být, nebo jako východiska jsme přijali to, že my jsme na tom prvním setkání řekli, vy už tady všechno máte, tak jenom teď je potřeba to pochopit a na tom ten plán nebo na tom ten rozvoj postavit.
To znamená, opírali jsme se o tu existující strukturu prostorovou, komunikační, infrastrukturní, která je životaschopná. Šlo tam o postupnost té transformace, to znamená jako okamžitý otevření a zrušení efektu lokální slepoty a nějaká jako rychlá aktivace za jako minimálních nákladů. Bylo potřeba se teda vypořádat s tím, že to muselo být jako univerzální, to znamená jako velmi polyfunkční využití toho území a hledali se tam nějaké jako opěrné body, krystalizační ohniska toho rozvoje. Ta transformace byla pojmenovaná jako pomalá, že možná, a všichni jsme to tak jako tušili a bylo to s tím psané, že možná k té signifikantní změně vlastně nikdy nedojde. A to se potom vlastně tím dalším postupem zdá se i potvrdilo. Šlo o to nějak aktivně tam stabilizovat ty stávající prosperující aktivity. A jako vší silou jsme teda měli snahu ochránit průmyslové dědictví, kde teda nakladně je jako velmi rozporuplný názor na tuhletu problematiku. Z hlediska nějaký funkční regulace to bylo jako primitivní záležitost. Byly tam plochy, které navazovaly na stávající obytné zóny, na stávající čistě obytné zóny, tak to bylo taky nějaká jako městský charakter s převažující funkcí bydlení, taková klasika doplněná o nějaký drobné služby, to asi všichni známe, nevyžaduje to velký komentář. Pak tam bylo to, co bylo nejtěžší, a to byly ty rozsáhlé plochy, které měly představovat to nové město nebo tu novou městskou čtvrť v těch různých scénářích, od toho jako drobného využívání jako super pomalého, okamžitého, až po nějakou transformaci, že tam teda přijedou ty Holanďani a budou tam stavět to město a to město buď to bude víc obytný, nebo bude víc technický, nebo tam bude patřit i výroba. Takže vlastně s výjimkou nějaký těžký výroby a chemie a podobně a omezení skladování tam bylo umožněné téměř všechno. Ty obrazy předtím ukazovaly tu signifikantní změnu, my jsme očekávali a připravovali jsme to spíš na takovou tuhletu jako přirozenou změnu toho území, kterou reprezentuje třeba senzační realizace v Salzburku. A pak tam samozřejmě bylo to, s čím ta územní plánovatelka umí pracovat, a to je jako zachování té výrobní funkce a je to v pořádku, jenom možná měla být odsunutá od toho samého centru města, a s tím jako nově vznikajícím městem se měla jako prolínat takovým jako přirozenou podobou a to jsou vlastně aktivity, které tam dneska už samovolně vznikly a asi se to dá potvrdit. A pak tam jsou drobné enklávy kolem takových těch jako nejsignifikantnějších objektů, které by měly být opěrnými body nějakého nově vzniklého industriálního parku, který by měl potvrdit charakter toho území jako postindustriálního. Ta regulace prostorová musela být teda nastavená tak, aby přijala všechny ty scénáře, takže my jsme vlastně jako měli snahu formulovat nějakou prostorovou strukturu, která by vymezila ty veřejné prostranství, protože to je vlastně to jediné, čemu jsme se mohli věnovat. Byly tam všechny ty nástroje, které všichni znají, možná koeficienty zeleně byly jako specifikovány poměrně sofistikovaně, protože pikantní ještě je, že my jsme museli to celý naroubovat na ten existující územní plán a ten nám taky dost přistřihával křidílka, takže to bylo jako docela těžký z hlediska jako formulace těch věcí. Co možná bych tady jako zmínil je, že tam byl institut expanze do veřejného prostoru, jsme to nazvali, a to vlastně byl nástroj, jak se vyrovnat s tím, že některé ty stávající objekty průmyslové mají nějaké části, které prostě jsou vykonzolované nebo přemostují ty veřejné prostranství. Taky jsme tam měli institut propojení, pěšího propojení, jako směrný nastavení. A když jsem viděl ty předchozí, ty Komořany, tak jako je to opravdu hodně, hodně podobný. Co se týče veřejných prostranství, tak my jsme tam jako popisovali nějaký jako vrstvený princip. Jedno je charakter toho prostranství, té plochy, v které se pohybujeme, tam ještě k tomu se vrátím. Pak tam byla nějaká infrastruktura, kde jsme přijali tu stávající jenom s drobnými změnami, tak abychom jako likvidovali nějaký kolizní body. Jsme ji jako tam použili i s fousama, jak se říká. Pak je tam technická infrastruktura, kde teda taky se ukázalo, že je životaschopná i pro jako poměrně intenzivní město. Pak tam byla taková ta zelená vrstva, která měla
byla popsaná taky poměrně podrobně a pak tam byla vrstva taková ta měkká toho vybavení městského. Co se týče charakteru těch veřejných prostranství, tak tam byly jako charakter klasického města, tady někde by měly být obrazy, charakter klasického města, dokonce teda s vymezenou, se tady napsal, souvislou pobytovou plochou veřejného prostranství v těch důležitých opěrných veřejných prostranstvích. Jinak to byl charakter klasický, prostě ulice, segregace různých druhů dopravy, tak to byla nějaká část, to bylo vlastně žádoucí. Pak se nám tam podařilo vnutit jako potvrzení charakteru toho místa a to byl takový areálový charakter, kde teda nedocházelo k segregaci těch jednotlivých druhů dopravy, kde dokonce teda v rámci těch prostranství se pracovalo jako hodně cíleně s tou stávající vrstevnatostí materiálovou a i časovou a byl to takový ten areálový a pak tam byla ta vrstva toho jako industriálního parku, té ruderální zeleně, té sukcesivní vrstvy, která překryla velkou část toho území, která teda měla se stát nosičem, jako rychlým nosičem vnesení nějakých aktivit do toho území, řekněme okamžitým. A těch inspirací v Evropě je taky jako celá řada. Asi jsem dlouhej, ale bylo potřeba zachránit hodnoty, to já to tady přeskáču, to jsem vlastně říkal někde v začátku, to znamená, chránili se tam nějaký dominanty lokální, chránili se tam průhledy, ta urbanistická struktura byla ochráněna tím vlastním návrhem, který vlastně vycházel z té historické stopy. Důležitý bylo, že tam bylo zakázána změna, jako dramatická změna výškového uspořádání, protože tam byly obrovský tlaky na realizaci nějakých výsypek a skládek a podobných věcí a všichni se tomu strašně bránili, aby ten regulační plán něco takového obsahoval a to byly vlastně jako největší boje, co tam byly. Na architektonické hodnoty byly tam chráněny jako významné stavby spojený s tou průmyslovou érou, bylo tam součástí toho návrhy na prohlášení za kulturní památku, byly teda ale i jako k velký nevoli označený nevhodný objekty z hlediska urbanistické struktury nebo z hlediska architektury, které teda tam měly možnost dožít. A takovou jako měkčí variantou i ty prvky v tom veřejném prostranství, které jsou spojené s identitou toho místa, jsou všechny ty vlečky, všechny ty energomosty a takový ty torza, které jako jsou nosičem té atmosféry v tom místě. Byly tam vybrané důležité zóny, kde byla předepsaná jako další podrobnější studie a byly tam pro plochy, kde bylo předepsáno zpracování autorizovaným architektem a tyhle a studie byly předepsány i teda na ty důležité veřejné prostranství. A jako taková červená nit byla tím jako byla principiálně navržena i taková linka industriální stezky nebo industriálního parku celého toho území, který by jako podrželo a vysvětlilo tu historii. Taky princip řízený sukcese byl do regulačního plánu zabudovaný a teď už teda tady mám nějaký takový shrnutí. Překvapilo nás, že to projednání šlo celkem dobře, byť to teda trvalo dlouho. A ono to není tak pozitivní, jak to vypadá. Ono to totiž nikoho moc nezajímalo, protože se ukázalo, že se jenom čekalo na volby a ono se to prostě ten regulační plán, jak se dneska říká, stalo politikum, nebo se z toho stalo politikum a vlastně nový vedení se pomocí něj vymezovalo vůči tomu starému, nebo byl to jeden z argumentů. Tam prostě vůbec nešlo o obsah toho regulačního plánu, ale šlo o to, že někdo něco reguluje. To byla jako jedna otázka, to asi všichni znáte z těch diskuzí, že je jako strašně velký odpor vůči jakýkoliv regulaci. A není pochopení, protože to je užitečná věc a že to opravdu může být a tenhle ten plán tak byl formulovaný taková ta cesta win-win, že všichni z toho můžou mít opravdu nějaký prospěch. Byli jsme zklamaní z toho, že na těch participativních setkáních byla poměrně malá účast a ty lidi byli jako málo aktivní, i když bylo tam pár lidí, kteří fungovali jako velice dobře, tak to jsme měli jako nejdřív pocit, že to bude dobrý, ale ta diskuze pak najednou skončila, oni si to všichni vyslechli a neměli jako tendenci se s náma moc bavit a
jako z nějakého důvodu na tom Kladně ty lidi prostě nechtějí jako otevřít karty a mám pocit, že zrovna ta vlastnická struktura na těch brownfields, jakože jim dost vyhovuje ten neuspokojivý stav, protože se tam dějou věci, které třeba někomu můžou vyhovovat. Já nechci to nějak jako tady fabulovat nebo spekulovat o tom, ale asi to tak je. Bohužel Kladno a jeho jako politický vývoj je specifický tím, že ty dvě party, co se tam střídají pravidelně, nejsou schopní se dohodnout na nějakým jako konstruktivním přístupu a jako teda takový důležitý dokument nebo územně plánovací dokumentaci obecně nejsou schopný jako ruku v ruce posouvat dopředu. Je to daný i tím, že tam jsou nějaký zajímavý skupiny, které to ovlivňují a vždycky teda všechno je omezený tím, co se stihne v tom jednom volebním období a musí se to stihnout zaběhnout, aby to ta druhá parta po volbách jako nezrušila. Tak to je takový, bych řekl, jako nešťastný a smutný. Ale tohle vlastně jako neskončilo úplně blbě. My jsme byli po těch volbách tou novou garniturou požádaný. Tam teda nejdřív to celé bylo tak, že bude totální řešení a že ten regulační plán se zruší. A tak to bylo vlastně komunikované s veřejností na ty volby. Pak bylo několik setkání, že by se to trošku poopravilo, aby se tam vyšlo vstříc někomu tu a tam. My jsme nakonec i jako pro formu, kterou ty jednání probíhaly, nějak nám to nebylo příjemné, tak byli jsme otevřený jim pomoct tím, ale nechtěli jsme to dělat dál, ale byli oslovení Pata Frýdecký, taky architekti, prostě profíci, a ty tam teda udělali změnu regulačního plánu společně se změnou územního plánu, nebo probíhalo to společně se změnou územního plánu, kde se teda narovnalo to, co ten územní plán neumožňoval dřív, v tom našem regulačním plánu, tak tyhle ty věci se srovnaly. Mezi tím přišly nové požadavky, jako třeba tam někde vedle v Puštěhradě vznikal velkosklad prodejny a oni byli ochotní zafinancovat přivaděč silniční, tak to se tam nějakým způsobem jako snadno a hladce zapracovalo. A zřejmě město možná na základě toho, že dostali z naší strany nějaký jako hodně otevřený regulační plán, tak se jako konečně rozhodlo, jakým směrem to území by mělo se posunout. Rozhodli se teda pro tu, a asi jsme to všichni mohli očekávat, že to bude taková ten menší zásah. Přijali tu myšlenku toho, že to teda bude pomalejší, že to bude víc do té výroby. Trošku mě teda mrzí, že uzavřeli všechny ostatní dveře, že to prostě zůstalo výroba, jsou tam nějaké služby, bydlení zůstalo jenom v těch částech, jako kde to bylo napojené. Možná v nějaké části na tom samém kontaktu s městem mohlo to být intenzivnější, nějaká kultura vložit a podobně. Ale jako řekl bych, že hodně z toho našeho plánu zbylo na to, jak to bylo komunikované před těma volbama s veřejností a po volbách. Teď my tady vám uděláme nový regulační plán, na který všichni čekáte. Ale řekl bych, že ty architekti nakonec jako potvrdili hodně z těch věcí, které jsme tam vložili, a že to je hodně konzistentní. A stalo se to jako realistický tím, že konečně teda bylo vyslovena ta vize, kam to území se má posouvat. Mrzí mě, že tam trošku jako došlo k nějaké redukci ochrany toho průmyslového dědictví, ale to gro tam zůstalo. Já teď teda na konci nějak z toho příspěvku jsem se do sebe sám zamotal, ale asi musím říct, že celý to, jako co je problematický, nebo co bylo takový, co by mělo být poučení, je, že musí existovat nějaká vize a musí být jako konzistent, nebo ze všech stran by měla být snaha tu vizi najít, pracovat na ní společně, poslouchat lidi, kteří je jako užitečná profese, která se jmenuje architekt, jim naslouchat a jako snažit se tu vizi vytvořit a postupně ji teda naplňovat, že to nejde prostě pracovat ad hoc a ty věci dělat jenom na základě nebo v rámci jednoho volebního období a jako tyhle ty nástroje nebo tyhle ty dokumenty strategické prostě nemůžou být rukojmím
nějakých politických bojů. To bych řekl, že je prostě jako nejsmutnější, co se děje, a neděje se to jenom nakladně, je to častá věc, ale tady bych řekl, že to nedopadlo ještě nejhůř, jak to mohlo dopadnout. No, tak jestli pak budou nějaký dotazy, tak se pokusím je zodpovědět. Tak když tak za mě asi vše. Děkuji za pozornost. Děkujeme za podrobný vyčerpávající příspěvek. Určitě se k němu ještě vrátíme v diskuzi, ale teď bych poprosila architekta Ivana Gogoláka o jeho příspěvek. Ivan Gogolák je jedním vlastně z partnerů nebo ze součástí architektonické kanceláře Gogolák plus Grasse, architektonické kanceláře, která se zaměřuje jak na větší urbanistické celky, na urbanismus a územní plánování, a je zapojena také do aktivit iniciativní skupiny pro udržitelnost pod Českou komorou architektů. Tak prosím, pane architekte, máte slovo. Dobrý den, takže jdeme na to. Dobrý den, moje jméno je Ivan Gogolák. Já vám dneska ukážem, ako sa prepisujú princípy udržiteľnosti do konkrétnych projektov. To je konkrétne do nejakých dvoch našich súťažných projektov, ktoré sme robili a s ktorými sme boli, povedzme, vysalpovať čiastočne úspešní a čiastočne neúspešní. Avšak dovolte mi začať takým ako širším exkurzom. Ako bolo povedané, ja tu zastupujem firmu Gogolák Grasse a my sa vlastne podobným otázkam venujeme už dlhšiu dobu. Takže ja by som veľmi rád ale začal takou obecnou tezou, akým spôsobom sa baviť o tej udržateľnosti dneska. A tá udržateľnosť bežne vždycky smeruje do tých troch základných pilierov a tak toto bolo po veľmi dlhú dobu ako keby koncipované. Otázka je, či vlastne vo vzťahu k tej udržateľnosti je tento podobný systém, kedy máme nejaké tri piliere, ktoré vyrovnávame, ako je ten sociálny, ten environmentálny alebo ten alebo vlastne ten ekonomický, či vlastne tá udržateľnosť je stále ako keby ich prienikom, či to nemá byť inak. V súčasnej dobe sa prichádza s určitou revíziou tejto teórie, kedy vlastne by sa dalo povedať, že to je nový ako keby ekonomický model, kedy to sociálne je určitým základom, to vidíte v tej vnútornej bubline, ktorá obsahuje také ako základné veci, ako je energia, voda, jedlo, ale i také veci ako sociálna spravodlivosť, alebo politický hlas, alebo genderová rovnosť a vzdelanie. Vlastne na tej vonkajšej strane, čo je vlastne tým sociálnym základom, a na tej vonkajšej obálke vidíme vlastne ten tzv. Ekologický strop, ktorý je zložený vlastne z tých ohrození, ktorým ako dneska čelíme. A medzi tým v podstate máme nejaký priestor, kde sa môžeme pohybovať v rámci ako keby tých ekonomických hodnot. Takže tieto tri množiny sú dané do určitého vzťahu a nejakým spôsobom sa ovlivňujú. A ja osobne tento model vidím ako veľmi pozitívny a bolo by dobré vlastne na ňom stavať do budúcna ako ďalej. Začínajú ho adoptovať mesta ako New York alebo Kodaň, ktorá vlastne na základe neho stavia post-covidovú stratégiu ako celok. No a začnem takými obrázkami obecnými, ktoré som si požičal od mojej obľúbenej kancelárie Effekt dánskej, ktorá vlastne tie obecné ako veci, ktoré určite poznáte, ako je energetika, nejaký management s vodou, nejaká práca vlastne s stravovaním alebo nejakým miestnym farmarením, až po to, ako sa starať k odpadu. Toto už dneska by sa dalo povedať, že by malo byť úplne štandardom. Bohužiaľ, v dnešnej dobe sa ešte týmto spôsobom nepristupuje tak územným štúdiam alebo vlastne k územnému plánovaniu obecne, kedy vlastne by sa dalo povedať a krajinárske architekti by proti tomu výrazne zbroja, že krajina je upozaďovaná v územne plánovacích dokumentáciách, čo je z veľkej časti ako pravda a malo by sa táto situácia riešiť. Obdobne je to aj u tých energetických riešení v rámci tých celkov, ktoré sa riešia. Druhou vecou je to, že vlastne ten, to je vlastne ďalší obrázok od efektu z iného projektu,
Treba povedať to, že tie naše štruktúry alebo to, čo riešime, je dosť ako keby neadaptívne. Ja teraz nechcem ako hovoriť o tom, že máme žiť v nejakých bunkách, kontajneroch, ako je tu ukázané, ale zároveň hľadať nejaké ako hybridné priestory, hľadať nejaké spoločné riešenia, ale nie tým spôsobom, že všetko bude rovnaké, ale tie veci môžu byť diferencované, ale hľadať nejakú základňu, na ktorej sa dá ako staviať ďalej. No, a to by som rád potom vlastne demonstroval ďalej. To je zase iba také jednoduchá vec, ktorá by sa vlastne dala v tej logike robiť. To je požičaný obrázok z ocelových miest kolektívu vlastne Katky Frelachovej, Martina Špičáka a ďalších, kde ukazujete, kde je vidieť krásne ako rozloženie logistický center okolo Prahy. To je taká typická vec, kde by sme si mohli ako pomôcť s udržateľnosťou v okolí Prahy, pretože povedzme Nemci majú takú strategiu, že nemôžete umiestňovať tieto celky do miest, kde vlastne sa nestretáva minimálne dva mody dopravy. Tým pádom sa im vytvárajú nejaké špecifické logistické zóny, ktoré majú určitú logiku vo väzbe na pohyb a funguje to skvelé. Tu sa to robí takým spôsobom, že padni komu padni a sú nejaké ako rozvojové osy, ale tie rozvojové osy vlastne veľakrát sú vedené buď iba na jeden druh dopravy, ktorý bude tam určitý druh ako keby inej problematiky. A vlastne, keď sa dostane k tomu Nemecku, tak vám ukážem nejaké ako implementácie toho, čo som hovoril predtým v tom urbanizme, napríklad na práve tých dvoch súťažných projektov. Toto je prvý projekt pre Berlínsko-Brandenburský región, do ktorého sme mali možnosť, sa zapojiť. Dostali sme sa vlastne do druhej fáze tej súťaže a bohužiaľ tú súťaž sme nevyhrali, ale už len ten výber vlastne v tej elitnej 15-ke či 14-ke nás ako veľmi potešil. A budem to demonstrovať na dvoch projektoch, pretože ten projekt je veľmi rozsiahlý. Doporučujem, boli k nej vydané asi 3 knihy, pretože je to určité obnovenie projektu, ktorý bol pred 100 rokmi, kedy sa zakladal Berlín a vlastne to bol taký ako manifest toho, ako má vyzerať urbanizmus. Takže oni urobili opakovanie a tie projekty sú veľmi zaujímavé a hovoria o nejakej budúcnosti, udržiteľnosti, sociálnych otázkach, manažmentu s vodou a ďalšie veci. Takže toto je iba nejaký sneak peek, by sa dalo povedať, na dva projekty, ktoré sme tam i robili v tom celku. Toto bol náš prístup ako keby k Ukrajine. Treba povedať, že vlastne sa tej krásnej ilustrácie a ďalšie veci vďačíme štúdiu Kolmo, ktorá nás vlastne s týmto ako celou tú koncepciou pomáhalo. Takže to je dôležité povedať na začiatku. Takže tu vidíme ako nejakú okrajovú časť vlastne Berlína. Je to taký ako rekreačný pás, ktorý ho celý obklopuje. Tá krajina je veľmi zaujímavá v tom, že vychádza jej nejaký genius loci z toho, že vlastne celá tvarovaná pohybom ľadovca. Takže vlastne všetky tie prejavy tých jednotlivých veľmi špecifických vodných tokov sú spojené s pohybom ľadovca. My sme to využili tu vlastne v tej okrajovej krajine, kedy vlastne sú do nej umiestňované také drobné sídla, ktoré majú polohospodársky rekreačný účel a pomáhajú tú krajinu členiť a deliť ju na nejaké drobnejšie celky. Ono je to vlastne vidieť, vytvára sa určitá ako hustá sieť nejakého využitia, počíta sa s určitým spôsobom s nejakou úpravou toho hospodárstva, s tými vlastne tými aktivitami, sú tam vytvárané rôzne okruhy tých cest. Vlastne tiež by sa opáť, že na dnešnú dobu štandard. Dôležité je o tom hovoriť, o tej prezentácii vlastne toho pocitu z toho prostredia, pretože my vlastne ako územní plánovači alebo ľudia, ktorí spracujú územné štúdie, sme veľmi vzdialení tomu, čo chceme vlastne ako zdeliť tým ľuďom, pre ktorých to robíme. A veľakrát nejaká iná forma prezentácie a ďalšie veci môže napomôcť to komunikovať nejaké environmentálne otázky alebo ekosystémové služby, ktoré sú v tom danom území uplatňované. Takisto sa jedná o prácu s vodou alebo využitie nových technológií, prípadne špecifických druhov hospodárenia, kedy vlastne vzťah s tým pôvodným prostredím, ale i s jeho využitím je veľmi dôležitý. Druhým projektom bolo vlastne rozšírenie ako keby univerzity v blízkosti letiska, ktoré vlastne v nedávnej dobe Berlín celé presunul na tú južnú stranu. A tu by som rád hovoril vlastne
o určité ako hybridizácii priestorov, ako sme sa ako som predtým načal. Ide o určité ako prekrývanie rôznych druhov a charakterov prostredí, ktoré majú rôzne kvality s očakávaním nejakej, chcel povedať, nejakým prelnutím týchto kvalít. Ale nie ako nahodilým, ale cieleným. Táto štruktúra bola vlastne s videním tejto vízie takto koncipovaná. A ako vidíte tie konkrétne tvary, ktoré tam sú v tej blízkosti tej riečnej nivy, tak tie vychádzajú zase z určitých druhov špecifickej erózie, ktorá bola vytváraná v blízkosti tých vodných tokov na dne toho ľadovca. A vlastne z tých pôvodných prúdov, kedy vlastne toto veľmi špecifické vodné prostredie bolo využité na práve prelnutie charakterov, ktoré boli spojené s tou ekologickou udržateľnosťou, zároveň to umiestnenie tej univerzity a ten ako keby v podstate ekonomický boom v tejto lokalite vlastne napomohol revitalizácii tohoto priestoru, ktorý je v dnešnej dobe brownfieldom na okraji Keningu. V tej južnej časti centra Berlínu. Takže vlastne tým spôsobom nám vzniká určitá ako keby typická ako gridová štruktúra. Zároveň treba povedať to, že samotný grid, ktorý je veľmi typický pre Berlín, není všespásny a určitá vec, ktorá je spojená s tým, že my ako architekti unikáme k aplikácii ako blokovej štruktúry nie je vždy ako najlepšou odpoveďou vo vzťahu k otázkám, ktoré riešime, i keď to tak môže na prvú dobu vyzerať. Tu ten grid bol zvolený s odkazom na blízku štruktúru i určitý spôsob alebo špecifické druhy pohybu v rámci tej štruktúry, ktorá tam bola vytvorená a vo vzťahu k tomu univerzitnému komplexu. A tak sa nám vlastne podarilo vlastne dosiahnuť zase nejaké určité nálady, kedy tá hybridizácia tých rôznych verejných priestranstiev, ich využitia a využitia toho prostredia, ktoré obklopovali, vytvára určitý druh kvality, ktorú by sme ako ťažko hľadali inde. Alebo toto je vlastne tá úloha naša ako architektov vytvárať nové druhy prostredí, neobracať sa, dívať sa ako do budúcna a snažiť sa hľadať to, čo by malo byť to východisko, stavané na tej našej skúsenosti predtým, ale nie čisto opakovaním tých istých chyb. V podstate pokus o takú českú aplikáciu v zmysle ako kvality prostredí, prestretávaní sociálnej roviny a ďalších vecí, využitie nejakých nových stavebných technológií, implementovanie špecifických druhov krajinných prvkov zadržiavania vody, vytvárania energie, sme sa snažili použiť v súťaži na novú tepnu v Náchode, ktorá bude z takých prototypových projektov s veľkým zameraním na tieto aspekty spolu s ďalšími projektami, ktoré v poslednej dobe vznikli, ako boli chytré lichy a ďalšie. Takže sa nám podarilo vlastne vytvoriť určitý druh štruktúry, ktorá vlastne vzdáva hold pôvodnému vlastne továrenskému komplexu, ale zároveň v drobnej mierke, kedy šlo vyslovene o správne usporiadanie, segregáciu dopravy tým spôsobom, aby boli tie verejné priestranstvá maximálne pre chodcov alebo pre také tie pomalšie druhy dopravy spojené s nejakou energetickou sobestačnosťou a v napojení na veľmi dôležité historické prostredie časti Náchoda. Vtipné je, že vlastne Náchod sa podobne rozrastal na začiatku 20. storočia južným smerom a tentokrát si zvolil tú severnú stranu. Treba povedať, že vlastne tento celý systém a jeho aplikácia v dnešnej dobe by mali byť úplným štandardom. Od tých sociálnych vecí, kedy tu je vlastne tá stratégia vytvárania nejakých krajinných bodov a napojenia a i interaktivity s ostatnými štruktúrami, ktoré je vidieť vlastne v tej vrchnej a spodnej časti, kde sú nejaké ako verejné priestranstvá s objektami verejnej vybavenosti, ktoré majú byť ako nejakými generátormi tej pospolitosti, až po veci, ako je redukcia dopravy, myslenie na to, že vlastne v dnešnej dobe tie stromy to budú mať ťažké v tom mestskom prostredí a hľadanie ako ciest nejakej energetickej sobestačnosti alebo náhradu tých jednotlivých materiálov,
Já si myslím, že všechno toto by malo být dneska už jako standard, tom bohužel není a mali bychom pracovat na tom, aby to tak bylo. A takže já děkuji za pozornost. Moc děkuji za příspěvek. Kdybych teda položila pár dotazů. Když jste teď mluvil, pane Gogoláku, tak by mě vlastně zajímalo, nebo bych se zeptala, jestli máte dojem, že se architektuře v Česku daří právě reagovat na ty současné ekologické výzvy, jestli myslíte, protože ta teorie je pěkná a vy s tím máte velkou zkušenost, ale obecně, jak vy jako hodnotíte tu českou situaci jako celek? Já vím, že to je hodně široká otázka, ale jestli máte jakoby dojem, že ta situace se třeba v posledních, dejme tomu 2 letech, kdy se o nějaké té ekologické udržitelnosti v architektuře začalo poměrně hodně mluvit, tak jestli se to už nějak odráží v praxi, nebo pořád se spíš o tom bavíme na té teoretické rovině. Zároveň já jsem teda ten dotaz položila vám, ale budu samozřejmě ráda, když zareagují i ostatní panelisté. Jasné, já se pokusím odpovědět, budem snažit být stručný. Myslím si, jako dám se pak pozitivně, tato věc se dostala pod lampu v osahu k tomu, že vidíme ty problémy, lidé na ně reagují. Je zajímavé vidět to, že například, pokud se máme o nějakých krajinných plánoch, tak ty vznikají vlastně, začaly vznikat vo velkom. Problém je to, že my nemáme trénovaných odborníků na toto, lebo tak jako někdo je povedzme dobrý na řešení detailů, někdo je dobrý na podobné věci, tak nejsou to lidé, kteří vědí robit tyto koncepcie alebo vědí robit to velké přemýšlení nějaká o krajině. Hej, to je podle mě jeden velký problém, ale jsou tu snahy o to a povedzme, jak se to darí. A je to přesně v těch oblastech, kde dochází voda, kde není dostatok tepla, teda je velké teplo, alebo podléhají ty oblasti erozí a ty lidé vědí, že to musí řešit. Druhá rovina je to, že já si myslím, že to postupně řešíme, lebo to musíme řešit a tomu se nedá vyhnout. A v blízké době je vlastně problém to už, že to neriešíme už dlouhou dobu. A to bude problém materiálov a dalších věcí, které ještě přijdou v blízké době a už začínají se ukazovat například v českém stavebnictve a vlastně to naše odkazání na beton, který vlastně bude mít v blízké době velký problém, lebo nie je piesok například. A budeme muset hledat nějaké nové způsoby, protože nebudeme mít jinou možnost. A to platí, dá by se povedať, že to platí o všetkom. A vidím například ten velký odraz v tom, že v dnešní době se všichni velmi začínají spoléhat na krajinářských architektů. Ale to je zase jako milná představa, lebo ten obraz musí všichni tvořit společně. A pár stromů vlastně zasadených v středě náměstí to náměstí nevyřeší. A bylo by milné si to myslet, případně jiné věci. Takže je důležité tu věc podle mě řešit společně, systémovo. Myslím si, že se to začíná dělat v České republice velmi pomalými kročkami, ale třeba trénovat na to odborníků a třeba vysvětlovat tým lidem, kteří by ty koncepcie mali potom dělají věc, že jich potřebují a ne kvůli tomu, že my potřebujeme prácu, alebo prostě tam to může být jedno v konečném důsledku, ale kvůli tomu, že to budeme my potřebovat jako lidé společně. A to se stane, si myslím. Pokud nechtějí zareagovat ostatní panelisté třeba se svými zkušenostmi z této oblasti, pokud ne, tak bych se zeptala pana Pecháčka, který měl tu prezentaci o pražských Komořanech. Máte dojem, že lze úspěšně tady tu jako pozitivní zkušenost přenést i na jiné územní studie a pokud tomu tak vlastně jako zatím tak často není, tak co podle vás je ten jako hlavní důvod toho, že v Komořanech se to povedlo, respektive snad povede,
ale jako není to zatím jako běžné. Co je podle vás ta největší překážka toho, že to vlastně není častější? Jo, děkuji za dotaz. No, já si myslím, že už se to jako děje, jo? Že to samozřejmě nebylo jenom v Komořanech, a například co máme některé jiné studie, tak tam se to povedlo taky. Ale ono je potřeba k tomu dát vlastně jakoby tu druhou stranu, jak jste se ptala, jakoby proč, tak no to často bývá tím, že ty území jsou různý, jako v té Praze, která má tu strukturu poměrně širokou, ty charaktery těch lokalit taky, a každý to území je trochu jiný a každý území potřebuje trošku něco jiného a jakoby ty územní studie jsou trošku jiný, je ten proces, jakoby je trochu jiný, třeba nastavovat, takže myslím, že to jako nejde úplně vztáhnout na všechno globálně, protože bychom teď řekli, že teď to všechno uděláme, jako jsme to udělali v Komořanech, tak to by podle mě dost možná taky nefungovalo, protože prostě některý tím zemím vyžadují trochu jiný přístup. Takže spíš je to o tom, jakoby nějak, jak říkal Ivan Gogolák, jako nějaký jako vlastně společným, o tom společným přemýšlení nad tím problémem a aby ty lidi vlastně přemýšleli a dělali to dohromady, jakoby, jo. To znamená i to nastavení toho procesu a i pak pracování a tom přístupu k té veřejnosti. Já myslím, že to spíš tímhle tím směrem by se to mělo udělat. Měla bych otázku v podstatě asi na všechny, protože s tím máte nějakou zkušenost a vlastně se na těch vašich prezentacích a na těch konkrétních příkladech jako ukazuje, jak moc důležitý je v tom urbanismu, nebo nejen nějaký jako mezioborový přístup, který pořád není v Česku třeba úplně ještě tak běžný. Můžete říct, co třeba pro vás osobně jako znamená jako práce třeba v nějakém jako větším multioborovém týmu, nebo naopak máte třeba dojem, že vlastně to tak skvělé pro vás není? Tak já začnu třeba. Já si myslím, že to vždycky jako je pozitivní určitě, ty multioborální týmy, ale samozřejmě jako všechno ostatně se to jako nesmí přehnat. No. Už pak těch lidí je samozřejmě moc, tak to určitě taky nebude fungovat, musí prostě být nějaký to jádro, který bude nějakým způsobem dobře nastavený a určitě je to u prospěchu, jako určitě. Samozřejmě jedině pro. To je asi všechno, tak za mě. Tak jestli mám navázat, já moc mám dobrý i špatný zkušenosti s nějakýma týmovejma prácema a asi teda musím říct, že nebo připojil bych se k tomu, že je potřeba mít nějaké jako limitní množství těch lidí, aby ta spolupráce byla schopná jako být konstruktivní. Ono potom, když je těch lidí příliš mnoho, tak se to rozpadá. A myslím si, že nějak jsme na to všichni zase narazili, že je strašně důležitý zapojit do toho procesu jako aktivně a proaktivně veřejnost a municipalitu, což na těch ukázkách, co byly ty druhý, se podařilo, u nás se to podařilo míň, ale to bych řekl, že jako bolavý místo těch územně plánovacích projektů. Teď jsem zase asi odskočil někam jinam. To vůbec nevadí. Chci dodat ještě něco, Ivan Gogolák? Já bychom len trochu komentoval to, co hovorili kolegové. Myslím si, že ta velikost těch týmů nemusí být vůbec problém. Závisí hrozně na tom, že či ty lidé jsou naučení spolu komunikovat. Povím to na typickém příkladu. Ide o to, že veľa tých profesí jsou deskriptívne. To je ten základný problém a některé v současné době, hlavně jako sociologovia alebo ekologovia a další lidé, se snaží vytvárat jako nějak. A hlavně my potřebujeme týchto odborníků, kteří jako dokážou reagovat s námi, ty věci jako by se opět tvořit. Oni sice nejsou architekti, ale mali by trochu jako vědět jako tvarovat tu myšlenku, což znamená jako nějaký design té myšlenky, který vlastně jim přijde jako důležitý. Lebo keď vám prostě přijde, já nevím, antropolog, který vám identifikuje nějakou lokalitu, urobí nějakou deskripci problémů
a teraz vy za ním sa spýtate sa ho, a ako to môžem riešiť, ako napadá ma toto, a on povie ako, ty si dizajner, vyrieš si to. Potom to človek urobí a potom povie, toto není dobré sociálne riešenie. No a toto je ten problém. My musíme mať odborníkov, ktorí vedia s nami ako hovoriť, musíme si vedieť nastaviť spoločne nejaký jazyk a chápať nejakú myšlienku. A v konečnom dôsledku, nech sa budeme tvariť, akokoľvek bude medzioborový ten tým, tak nakoniec tam je nejaká hlava, ktorá keď bude to manažovať tú debatu a bude ju smerovať nejak. Alebo urobí to, že proste v tých kritických momentoch rozhodne. A to, ten proces môže byť nastavený rôzne, ale proste určitá hierarchia tam vždy nakoniec bude fungovať, alebo určitý druh ako managementu, ktorý bude zvládať nejakú tú medzioborovosť a tie výstupy. Je pravda, že proste tie zahraničné týmy to zvládajú lepšie, pretože tam tá debata alebo tento druh managementu zložitejších procesov sú typickejšie. Tu je stále ten zvyk toho, že architekt je ten, ktorý ten proces organizuje. Ja som, mne vlastne jedno alebo druhé mi je jedno. Pre mňa sú dôležité vlastne to, že či tie týmy sú schopné medzi sebou komunikovať. A zase je to o tom učení tých odborníkov. Pokiaľ budeme vedieť spolu hovoriť alebo hľadať tie spôsoby, lebo veľakrát ani nemusíme, ale musíme mať tú vôľu hľadať tie spôsoby tej komunikácii, tak to bude fungovať, si myslím. Měla bych tady dotaz ještě na pana Pustějovského, když samozřejmě v podstatě může odpovědět taky kdokoliv z vás. Ten regulační plán, o kterém jste vlastně mluvil v tom Kladně, tak ten bourá takovou tu klasickou představu o regulačním plánu jako o poněkud rigidním nástroji, autoritativním, kde je všechno přesně dáno a jako nakresleno. Tady to bylo trošku jako jinak, v podstatě šlo o takovou jakoby postupnou transformaci, o nějaké jako různé scénáře. A máte dojem, že to bylo daný jenom tím, že to území je opravdu jako hodně specifický v tom Kladně. Přece jenom jako nemáme asi v českých městech úplně moc takových podobných území, že by to bylo něco jako běžného, na co by se běžně jako naráželo. Takže si myslíte, ale že je to nějakým způsobem přenositelné jako i jinak obecně do regulačních plánů. Pochopila jsem z toho vašeho příspěvku, že vy to berete spíš jako nějakou výhodu toho, že to teda jako není úplně čistě nějaký jako autoritativní nástroj. Nebo naopak jako tam byly i nějaký úskalí. Kromě teda těch, kterých jste zmínil v té. Jasně, já teda si myslím, že celý tenhle ten proces a ten návrh vlastně vycházel z nějaký naší zkušenosti s průmyslovými stavbami a s analýzou jejich vlastností a schopností přijímat nějaký funkce. A vlastně jsme tuhle tu metodu, kterou používáme standardně u konverzí průmyslových staveb, aplikovali nějakým hodně přeneseným způsobu na celý teda to území. A zdá se, že to zafungovalo. K tomu dotazu, jestli regulační plán musí být, že to tam musí být naregulovaný všechno i s klikou teda od plotu. To já si myslím, že prostě v tom regulačním plánu je třeba regulovat to, co se ukáže, že je potřebný. Jo. Tam já nejsem přesvědčený o tom, že to musí být jako nalajnovaný bez zbytku. Určitá volnost a tak jako poskytnutí nějakého prostoru přirozenému rozvoji. Si myslím, že těm městům jako nějakým snad budoucím, nebo těm, který by mohli vznikat, nebo v který by se měli proměňovat, by měl pomoct, měl by slušit, měl by přinést nějaký jako přirozenost do toho územního plánu. To přece jako není rigidní záležitost, možná, že taková ta rigidita a ta jako absolutnost možná způsobuje takový ten všeobecný odpor veřejnosti k jakýmkoliv změnám, k jakýmkoliv regulacím. Je to samozřejmě i naše jako nějaká zkušenost z minulých dob, ale jako, jak říkám, jsou území, kde a vždycky musí se prostě postupovat individuálně na základě poznání analýzy toho území, na základě poznání potřeb jak těch uživatelů toho území, tak toho území samotného na základě jako jeho schopnosti, co je schopno přijmout, co je žádoucí, jaká je ta teda aktivit, který do toho území chceme nějakým způsobem vkládat. A to všechno vždycky individuálně teda by
si myslím, že jako nastaví řád nebo míru toho, co má být regulováno a co má být stanoveno. Takže jako za mě klidně může být regulační plán jako super měkej, může ponechávat extrémní volnost, ale bude se věnovat nějakému jednomu tématu, který je důležitý v tom území a může to být prostě jako plocha nebo jako povrchy veřejných prostranství. Teď jako teda fabuluju, vymýšlím si, ale jako není podle mě nutný bez zbytku to naplňovat. A musí tam být samozřejmě koordinace s těmi jako navazujícími stupni územně plánovací dokumentace. A s nějakou strategií, pochopitelně. Tak snad jsem nějak odpověděl. Určitě. Chce něco dodat Ivan Gogulák nebo Marek Pecháček tomuhle, třeba i ze svých zkušeností? Pokud ne, tak já jsem se možná předtím úplně vyjádřila trošku jako nepřesně, když jsem řekla, že taková podobná území v Česku nemáme. Já jsem spíš narazila na tu opravdu jako výjimečnou velikost, jinak naopak nějakých jako starých průmyslových areálů nebo brownfieldů, nebo jakoby na základě nějakého historického vývoje nevyužívaných území máme naopak v Česku celkem hodně. A třeba i v Praze teda můžeme mluvit i o velmi jako velkých územích. Na poslední době se k ním směřuje poměrně jako velká pozornost, jsou populární ty termíny jako městská divočina a podobně. A tak vy už jste vzhledem k tomu Kladnu vlastně mluvil o tom, že bylo pro vás jako velmi důležité zachovat nějaký ten industriální duch a vlastně tu jako historickou hodnotu, která vlastně není jenom o to, že už je to jako nepoužívaný a hnusný, jak byly, když to teda hodně jako vulgárně řeknu, ale v poslední době se mluví právě o tom, že to má jako velkou hodnotu, nejen tu historickou, ale třeba i biologickou. Tak vlastně, jak vy se jako díváte na nějakou možnost využití a revitalizací těchto území? Protože to, co vy jste tady ukázal, jak by to šlo přeměnit v tom Kladně, tak je to třeba velký rozdíl oproti tomu, jak se přistoupilo k revitalizaci těch obřích brownfieldů v Praze. Když se podíváme na to, jako jak nakonec teda bude vypadat oblast Smíchovského nádraží, která teda samozřejmě nebyla jakoby průmyslovou oblastí, ale v podstatě v jistém směru jako podobný, že bylo to vlastně bývalý nádraží, tak tam jako zvítězil ten koncept toho zahuštěného města, kde se vlastně skoro vůbec nebere ohled jako na nějaké právě ty historické a biologické hodnoty. A velmi jako podobně to je i na všech těch ostatních pražských velkých rozvojových území. Na Nákladovém nádraží Žižkov sice zůstane ta jedna zachovala památkově chráněná budova, ale jinak se s tím taky víceméně nepracuje. Tak v čem vlastně vy vidíte pozitiva toho, že se to území jako prostě celý jako nevybombarduje a pak se zase jako hustě nezastaví. Jo. Zároveň třeba se bude chystat přeměna rozvojového území Bohdalec Slatiny, když se třeba bavíme jako o Praze. To je také jako místo s velmi specifickou hodnotou, kromě toho, že jsou tam nějaké industriální areály, tak je tam třeba kolonie Slatiny, která jako by se taky nabízela, aby se jako využili její genius loci, ale zatím ty prozatímní studie vypadají zase jako vedeme to do toho stavu nula a pak to prostě hustě zastavíme. To je otázka asi na všechny, jak vy vlastně jako vnímáte, že by se mělo s těmahle velkýma rozvojovýma územníma pracovat, nebo i s malýma. Jestli si můžu vzít slovo v návaznosti na to předchozí. Ta Praha má vlastně jako parciální výhodu a parciální nevýhodu v tom, že teda jako cena těch pozemků pod těma budovama, pod těma strukturama jako je násobně převažuje a tady prostě jako ta ekonomika je nemilosrdná a tady v zásadě jako úplně nedává smysl jiná varianta, než teda to vymetení do stavu nula a realizace teda nějaký jako vysoce efektivní novýho developmentu. Samozřejmě jsou, a teďka, když se bavíme o takových územích, jako prostě je nádraží Bubenský, tam jako co tam máte, tam jsou nějaký dílny, dobře, tak jako ty jsou asi využitelné, ale pro ty developery to prostě není zajímavý. Ta výtěžnost té plochy je extrémně malá, nebo jako poškozuje, je to ekonomicky. Tam třeba jako ukázal bych jako pěkný příklad, a to je malej brownfield vlastně, řekl pivovar. Pivovary jsou jako moje téma oblíbený. A to je taková jako dobrá ukázka toho,
tyhle ty stavby, oni, nebo takhle, ta nabídka, nebo ta možnost jiného přístupu, než teda toho vymetení, se zvyšuje, nebo je tady určitá šance, pokud ta struktura, která v tom území je, má nějakou míru adaptability, je schopná přirozeně přijmout nějaký nový funkce, které jsou schopný být jako aktivní a být ne třeba úplně v mínusu, ale být někde jako v nějakých jako černých třeba číslech. A většinou třeba v případě těch pivovarů, tak tam je nějaká partie, která je bezvadně adaptovatelná, je tam nějaká partie, která se dá využívat nějakým omezeným způsobem a pak tam jsou části, které jsou de facto na nic, nebo jsou konvertovatelné strašně, strašně komplikovaně. A tam většinou přichází k takovému tomu kompromisu, když teda se to všechno podaří, že se konvertují ty části, kde to jako jde nebo relativně jde, a vlastně nějaká nutnost kompromisu se kompenzuje nějakou jako vysoce kapacitní zástavbou, která nahradí ty jako špatně adaptabilní části. A to je, bych řekl, jako varianta, která pro ty průmyslové úhory je jako realizovatelná, jenomže to jsou, řekněme, městský průmyslový bloky, pokud se bavíme o nějakém území, to jsou ty železniční brownfields, nebo bavíme-li se o nějakých územích těžkého strojírenství nebo jako hutní výroby, jako bylo třeba i to Kladno, tak tam ta nabídka těch prostorů je vlastně malá a my se můžeme třeba odrážet o nějakých otisků a pokusit se třeba to území nebo tu historii připomenout jenom nějakým způsobem zprostředkovaně, ale asi tam opravdu nebude moc jako jiná varianta, než tam ty zásahy udělat jako zásadnější. Nebo, a jak ptal jste se na tu Prahu, no tam je prostě celý ten problém je cena toho místa. To, tam jako je malá šance. A je třeba být jako super kreativní a je třeba mít teda taky jako hodně poučenýho developera, který je ochoten tu hru hrát. Naštěstí dneska průmyslové dědictví je, jako řekněme, na vlně a nějaký alternativní přístupy, jako jsou dneska přijímaný developerama, jako poměrně dobrý marketingový argument, takže tady jistá šance v tuhletu chvíli je, no. Já bych se k tomu jako přidal, keď tu bylo povedané o pivovaroch, tak kľudne naviažem jedným pivovarom, alebo príde mi to celku, nechci povedať, zdarilo, ale že nějak se s tím pracuje, aspoň v tomto duchu zachovania. Tak je vlastně ten duselský pivovar, trochu ale problém, že to má taký ten gentrifikačný nádych, keby se to jako uchopilo ještě trochu možno, že nějakým jiným způsobem, tak to bude fungovat ještě lepšie. A zároveň teda povedat to, že keď se bavíme o nějakých organismoch alebo o nějakých zvieratách a tak, tak tam je velký problém v tom, že oni v těch plochách, které jako podléhají nějaké sukcesy, tak nějakým sukcesným procesom, tak vlastně oni ty procesy mají te vytvárajú ľudia nejakým spôsobom. Typickým príkladom sú brdy, jej, alebo nejaké okolie, kde boli úžasné, ako vznikli úžasné biotopy len kvôli tomu, že raz za čas tam niekto proste strieľal do tej pôdy. Hej. Takže keď ako tam človek, takže teraz tam chodia ochranári a odstreľujú proste lúky len kvôli tomu, že proste chcú, aby sa tam udržali. A tam je taký ako zvláštny vzťah. Ja si myslím, že ona to príroda bez nás ako dá, hej, to my máme ten problém a teraz je to, čo my požadujeme, alebo čo my berieme ako za hodnoty a keď budú tie hodnoty dané, prípadne tí ľudia ich budú požadovať, tak vlastne tie veci tak budú, lenže pokiaľ budú tie naše hodnoty iné, ako práve k tomu povedať, tá ekonomia a ďalšie veci, tak tie veci proste nebudú a je to odzrkadlením nejakého stavu tej spoločnosti, nejakých hodnot, ktorý si ceníme na to, aby sme ich boli schopni ochraňovať alebo nie. A o tom to všetko je. A dá se urobit čokoľvek, protože keď chcete to urobiť, tak to urobíte. Bude to stať viac peňazí, ale pôjde to. A potom je ale druhá vec, keď niekto proste využíva obdobné veci na to, aby blokoval len nejaký druh ako pokroku. Hej, typicky je to, že všetci chcú, povedzme, majú prestavanú zahradkárskú kolóniu a tvária sa, že to je všetko strašne fajn. A potom ale potrebuje sa urobiť v strede komunikácia a každý musí dať meter z cesty, teda z meter svojho plotu. A keď sa to ako nestane, tak sa nestane nič. Hej. Nemôžu tí ľudia tam legálne, i keď tam už dávno bývajú. Takže tá komunita nemôže byť uznaná, tí ľudia sa nemôžu presťahovať. Sú vlastne z nich ako oficiálne bezdomovci, keď tam vlastne bývajú.
A další věci, to jsou tak jako všechno také příklady, vlastně o tom závisí to na nás, jako v konečném důsledku. Nech se páči, že nečekaně, ale že to celku očekávané. Tak tam je asi ta otázka, že samozřejmě developeři asi vždycky budou se snažit vytěžit z toho území co nejvíce. Tam je spíš otázka, jakou roli by pak třeba mělo hrát město, jestli by nemělo třeba trvat na tom, že aspoň část nebo to, těch území, nebo ať už jakoby fyzická část, nebo třeba nějaký jako genius loci, nebo cokoliv, jestli v podstatě jakoby nemělo to město třeba trvat na tom, že ten komerční zájem není vždycky ten jako nejvyšší, ale tak to asi není nic, co bychom tady asi my dokázali vyřešit. Tak já nevím, jestli chcete ještě někdo dodat něco k něčemu, o čem jsme se tady bavili, ať už je to právě třeba využití těch brownfieldů, nebo regulační plány, nebo cokoliv. Greenwashing třeba v architektuře, to je téma, o kterém bychom se tady taky mohli mluvit, ale asi nám na něj tady úplně nevyzběde čas. Tak pokud ne, tak bych vám všem chtěla poděkovat za vaše velmi zajímavé prezentace i za diskuzi. Děkuju tedy Markovi Pecháčkovi, Janu Pustějovskému a Ivanu Gugolákovi. Díky moc. A ještě bych na závěr dnešní konference dodala, že pro ty, kteří třeba i nestihli celou nebo by měli zájem se na ní podívat ještě jednou, tak budete mít možnost všechny tyto prezentace a přednášky se svolením panelistů a panelistek najít na webu www.arnika.org/Praha. Měly by se tam objevit do konce týdne. Děkuju všem, kteří nás sledovali, a já doufám, že se potkáme ještě někdy při nějaké další příležitosti a ideálně třeba naživo. Díky za pozornost a za neziskovou organizaci se loučí Alžběta Metková.